Takže dobrý den, naši herní pejskové, dnes tady mám pro vás speciální video ohledně hry s názvem Kingdom Come Deliverance. Jde o českou RPG hru, která probíhá kolem roku 1403. Nejsem si jistý, nikdo ještě vůbec neví o tom žádné podrobnosti, ale tahle hra na Kickstarteru chtěla vybrat 300 000 liber nebo 500 000 dolarů. Neboli 10 milionů korun, což je, si myslím, dost šílená částka, a vybrali to za nějakých 30 hodin. Momentálně mají na Kickstarteru, jak tady můžete vidět, už 719 000 liber, což je opravdu neskutečná částka přes... Já ani to se neodvažuji počítat, ale je to snad k 25 milionům korun, což je naprosto neskutečné. Jak vidíte, tak už 23 000 lidí jim dalo nějaké peníze na tuto hru a jde o hru českého studia Warhorse Studios, které vede Daniel Vávra. A Daniel Vávra byl zaměstnancem 2K Czech, což je opravdu obrovské studio a patří k předním českým vývojářům a rozhodl se, že chce pracovat na hře svých snů. Opustil tedy 2K Czech a založil si Warhorse Studios, kde momentálně pracuje jestli něco kolem 40 lidí, teďka si nejsem úplně jistý, a jak vidíte, tak už jenom webovky mají naprosto krásný vzhled, což hodně lidí na to dá. A určitě vám tady už pouštím nějaké záběry z této hry, a jak vidíte, tak grafika je naprosto úžasná, protože to běží na CryEngine 3, na kterém běží Crysis 3, logicky, a je to pravděpodobně jeden z nejlepších engineů, co se týče grafického zpracování, nebo teda grafických capabilities. A takže se můžeme těšit na pravděpodobně nejlepší a jednoznačně nejdražší hru České republiky, nebo která kdy byla v České republice vyvinuta a vydána. Vím, že to je už trošku pozdě a už je tady pouze týden do Kickstarteru, než skončí a dostanou teda všechny peníze, ale po tom, co bylo vydáno takzvaný video update od tohoto studia na Combat, tak jsem zjistil, že na tom pracují naprosto neuvěřitelně a netroufám si ani říct, kolik času to musí zabrat tohle, že si myslím, že každý ten dolar, libru nebo korunu si zaslouží. Já jsem tedy jeden z těchto téměř 23 000 lidí, kteří už vložili peníze do tady toho projektu epické české hry. A myslím si, že vy byste taky měli být jedním z nich, protože si myslím, že žádná česká hra nemá takto velký potenciál jako zrovna Kingdom Come Deliverance. Už se nemůžu dočkat, až to vyjde, a prostě Shut Up and Take My Money je to nejlepší česká hra a vy byste taky do ní měli dát peníze, takže pokud máte zájem dát peníze do tohoto projektu, tak běžte na Kickstarter, který je v popisu videa, a mějte se, naši verní pejskové. Čus.